Tak. Takže je mi potěšením, děkuji za to pozvání a možnost prezentovat a mít tady pro vás přednášku na téma mikrobiom trávicího traktu a metabolismus léčiv. Já jsem se tu přednášku pokusil nějakým způsobem koncipovat tak, aby byla kombinací skutečně informací toho, jak střevní bakterie zasahují do metabolismu léčiv. A v případě vašeho zájmu se pak můžeme ještě domluvit na nějaké další přednášce, která by se zaměřovala na vliv mikrobiomu a vybraných onemocnění. Původně jsem to chtěl spojit, ale myslím si, že by to byla škoda. Takže v této části se zaměříme zejména na to, jak naše střevní bakterie ovlivňují léčiva, která přijímáme. Tak, teď se omlouvám se, protože já tady s tou aplikací nemám zkušenosti, většinou používáme Zoom. Tak na úvod si zkuste představit náš mikrobiom jako jednu poměrně velkou a sofistikovanou farmaceutickou továrnu. V našich útrobách, v našem střevě se nachází přibližně 1 až 1,5 kg čisté bakteriální masy, čili obrovské množství bakterií. A každou z těch bakterií můžeme brát jako samostatnou farmaceutickou továrnu, jako samostatnou fermentační jednotku, která disponuje úžasným enzymatickým aparátem a může tudíž díky tomuto úžasnému enzymatickému aparátu zasahovat do ovlivňování struktury a funkce celé řady léčiv, které vy jako farmaceuti v lékárnách s tím pacientům vydáváte. Můžete si trošku s nadsázkou představit ty bakterie jako takové akční farmaceuty, kteří mají před sebou zkumavku, do které odchytávají ty molekuly, které přijímají, které se dostávají u pacienta do střeva. A do těch zkumavek doslova do písmene plivou ten koktejl různých enzymů a aktivních látek, které pak mohou strukturu toho léčiva a funkci toho léčiva ovlivňovat. Jakým způsobem vůbec, nebo jak je možné, že ty bakterie mohou tak významně ovlivňovat účinnost, strukturu, funkci a bezpečnost léčiv? Tak jenom když se podíváte tady na ten slide, tak já jsem se tímto slidem pokusil vyjádřit ten zásadní rozdíl mezi lidským genomem a mikrobiálním genomem, tím takzvaným mikrobiomem. Ten střevní mikrobiom, to množství bakterií, obsahuje přibližně 100x více genů, než je počet genů, kterými disponuje lidské tělo, lidský organismus. Takže je pak naprosto logické, že to množství genů koduje samozřejmě i větší množství různých enzymů, které pak mohou zasahovat do struktury a funkce léčiv. Jenom pro připomenutí a ujasnění rozdíl mezi mikrobiomem a mikrobiotou, to považuji za nutné krátce shrnout. Mikrobiota je soubor všech mikroorganismů, které máme v našem těle. Pokud se budeme bavit o střevní mikrobiotě, tak je to soubor všech mikroorganismů, ať už jsou to bakterie, kvasinky nebo viry, které se nacházejí v našem střevě. A pokud se budeme bavit o mikrobiomu, tak mikrobiom je vlastně souhrn všech genů, kterými ta mikrobiota, ty mikroorganismy, disponují. Jak to všechno začíná? Co ovlivňuje náš mikrobiom? A má vůbec smysl sledovat mikrobiom už od raného dětství? Tak samozřejmě má. Já tady možná předešlu, že má, anebo možná bude mít smysl i sledovat mikrobiom zejména maminky ještě před narozením dítěte, protože se ukazuje, že maminka může ovlivňovat mikrobiom již nebo ještě nenarozeného dítěte plodu v průběhu nitroděležního vývoje. Celá řada studií poukazuje na to, že je například velmi úzce propojený mikrobiom placenty s orálním mikrobiomem maminky. Pokud maminka nebo nastávající maminka trpí parodontózou, tak můžeme očekávat určité zvýšené riziko některých komplikací a zdravotních problémů, popřípadě i předčasného porodu u toho dítěte, u toho plodu. To, co je hodně zajímavé a kontroverzní, tak je téma
kolonizace in utero, čili v průběhu nitroděložního vývoje, protože se zjistilo, když se narodí dítě, když přijde na svět novorozenec a provede se analýza první stolice, takzvaného mekonia, tak v té stolici, když to dítě ještě vlastně téměř nic nejedlo, nebo respektive i když jedlo, tak ta strava nemá šanci se dostat tak rychle do střeva, tak v té stolici je detekovatelná bakteriální DNA. Proto na základě toho výsledku celá řada vědců velmi vážně diskutuje o tom, že ta první kolonizace nezačíná v průběhu porodu, ale začíná už v průběhu toho vývoje in utero, nitroděložního vývoje plodu. Je to otázka diskuze, protože samozřejmě to, že stanovíme DNA v těch analyzovaných vzorcích, vůbec neznamená, že tam musí být ty bakterie živé. Každopádně se této problematice v dnešní době věnuje celá řada výzkumných týmů a je to hodně zajímavé, ale zdůrazňuje i kontroverzní téma. A pak samozřejmě zejména kolonizace maminky může výrazným způsobem ovlivnit i termín porodu, protože dnes už víme, že některé typy bakterií, které se nacházejí například na poševní sliznici maminky, mohou zvyšovat riziko předčasného porodu a pravděpodobně existuje i určitá spojitost mezi rizikem předčasného porodu a kompozicí střevního mikrobiomu maminky. Proč to tady vykládám? Protože my se setkáváme nebo můžeme setkat s léčivem poměrně brzo, těsně po porodu. A proto už i v této fázi, v této rané fázi našeho života mohou do funkce a bezpečnosti toho léčiva bakterie skutečně zasahovat. Proč má smysl se věnovat mikrobiomu i ve vztahu k jednotlivým geografickým lokalitám, ve kterých se nacházíme, tak to vysvětlím tady na tomto slajdu. Má to jeden jediný důvod. Protože když budeme diskutovat o tom, že střevní mikrobiota ovlivňuje metabolismus léčiv, tak je potřeba si uvědomit také to, že střevní mikrobiota není univerzální, ale každá populace se vyznačuje určitými specifickými rysy té mikrobioty, které pak mohou specifickým způsobem zase zasahovat do metabolismu těch léčiv. Pokud se podíváme například na středomořskou stravu, to znamená na mikrobiom lidí, kteří blízkosti moře a mají ten typický jižanský jídelníček, tak u těchto lidí můžeme sledovat zvýšení určitých skupin bakterií, které se vyznačují zase specifickými enzymatickými procesy. A ty specifické enzymatické procesy zase budou specificky ovlivňovat účinnost toho daného léčiva. Dále, pokud se lidé rozhodnou například držet nějakou formu diety, vegetariánskou nebo veganskou dietu, tak samozřejmě i tato dieta vede k zásadním a výrazným změnám střevní mikrobioty. Například se výrazně snižuje množství Escherichia coli, streptokoků a zastoupení klebsiely ve střevním mikrobiomu. A tím pádem se také ovlivňuje působení mikrobiomu na přijímaná léčiva. A samozřejmě to, co se týká nás, tak to je typická západní strava, bohatá na tuky, cukry a polysacharidy. Tak u této stravy je velmi charakteristické zvýšení, tak jak vidíte na slajdu, těchto typů bakterií. Já bych se zde trošku zastavil u té skupiny Bacteroidetes, což je skupina, která v sobě zasahuje nebo zahrnuje celou řadu bakterií, které působí protizánětlivě. A samozřejmě mají opět své určité enzymatické systémy, které mohou ovlivňovat celou řadu přijímaných léčiv. No aby to bylo trošku zajímavé, tak jenom pro vaši informaci, například u japonské populace, u Japonců, díky tomu prostředí, ve kterém žijí a díky té stravě, kterou konzumují, můžeme ve jejich střevním mikrobiomu identifikovat a izolovat bakterie, které se běžně nacházejí na mořských řasách. Tyto bakterie jsou schopné štěpit celulózu z těch řas. A jak už tady vidíte na tom slajdu, tak hlavní příčinou modifikace mikrobiomu Japonců je právě ta častá konzumace suši.
je to jakási forma adaptace lidí na tu danou přijímanou stravu, kdy ty mořské bakterie, které běžně se vyskytují právě na řasách, kolonizují střevní mikrobiom těchto lidí. Nebo pokud se podíváme například na mikrobiom dětí, které žijí v Africe, jejich součástí jídelníčku je strava bohatá na vlákninu, zeleninu, tak u těchto dětí jsme schopni detekovat určité typy bakterií z rodu Prevotella nebo Xylanibacter, což jsou bakterie, které jsou schopné štěpit celulózu. Takže rozhodně nežijeme v představě, že člověk celulózu štěpit neumí. Naše střevní bakterie nám mohou velmi účinně a velmi efektivně na pomoci dostávat do písmene vyždímat energii z celulózy. Je to otázka opět formy adaptace. Pokud se podíváme na většinu nejpodávanějších léčiv, já jsem se díval na zhruba 50 nejpodávanějších léčiv, tak 80% z těchto léčiv je aplikováno per os, to znamená, přijímáme je ústy ve formě tablet, tobolek, nějakých syrupů, gelů, pulvisu a tak dále. A pak je samozřejmě naprosto logické, že tyto látky se mohou dostávat do kontaktu s naším střevním mikrobiomem a náš střevní mikrobiom je může obviňovat. Je samozřejmě naprosto zásadní místo vtřebání té účinné látky, protože pokud se nám účinná látka vtřebává pouze ve proximální části dvanáctníku, tak její kontakt s bakteriemi bude velmi omezený. Pokud se účinná látka vtřebává v tlustém střevě, tak tlusté střevo je nabité bakteriemi, a tyto bakterie samozřejmě budou zasahovat do mikrobiomu léčiv, nebo pardon, do metabolismu léčiv zásadním způsobem. Jak vůbec vědci sledují to, jak střevní bakterie mohou ovlivňovat strukturu a funkci léčiva? Je to v uvozovkách naprosto jednoduché. Ten první, nejjednodušší a nejprimitivnější způsob je postavený na tom, že vezmete lidskou stolici, tu lidskou stolici smícháte s tou účinnou látkou, s tím léčivem, necháte ji inkubovat s tím léčivem a následně analyticky sledujete, co se s tou účinnou látkou, s tou API děje. Jo? Takže to je první postup. Ale pokud chceme sledovat už konkrétní bakterie, chceme se podívat na to, jak daná bakterie může ovlivňovat strukturu léčiva, jeho formu, tak pak už můžeme pracovat skutečně ve zkumavkách, ve kterých máme nakultivované jednotlivé typy bakterií. Do těchto zkumavek pak přidáváme určitá nebo ta vybraná typ léčiva, která chceme analyzovat a sledujeme, jak daná bakterie zasahuje do struktury a funkce daného léčiva. Takže těch přístupů je povícero, ale tyto dva jsou takové ty nejzákladnější a nejčastěji používané. Na první pohled to vypadá jednoduše, nicméně vy jste farmaceuti a moc dobře víte, jak složitá analytika musí následovat pro to, abychom mohli jasně detekovat ty změny, které bakterie s tím daným léčivem, s tou účinnou látkou provádějí. Co všechno může ovlivňovat, ovlivňuje účinnost a dostupnost léčiva? Opět omlouvám se, jestli vám jako farmaceutům nosím dříví do lesa, ale pokusím se to jen krátce zhrnout a za vším ve finále vždycky hledejte i ty střevní bakterie, tu střevní mikrobiotu. Takže vy moc dobře víte, že biologickou dostupnost léčiva ovlivňuje disoluce. Disoluce lékové formy. Jako farmaceuti moc dobře víte, že když slisujete tabletu pod vysokým tlakem a nějakým způsobem ještě potáhnete nějakými obaly, tak se může stát a občas se to i stává, ve farmacii se pohybují a s technologiemi občas do kontaktu přijdu, tak se stává, že pacient přijme léčivo, lékovou formu, kvalitní tvrdou tabletu a druhý den ta tableta cinkne o porcelán záchodové mísy, což svědčí o vysoké kvalitě toho zpracování, nicméně léčivo pak funguje na principu vejdi, projdi, vidí a neuškodí. Nic jiného zatím hledat nemůžeme. To znamená, ta dostupnost je naprosto klíčová a různé modifikované formy disoluce postupného uvolňování pak mohou skutečně zamíchat
s účinností toho léčiva, s jeho formou z jednoho jediného důvodu, protože to léčivo má mnohem větší čas na to, aby bylo ovlivněno střevní mikrobiotou. Dále do funkčnosti a střebatelnosti léčiva zasahuje integrita gastrointestinálního traktu. Opět i zde můžeme za integritou gastrointestinálního traktu hledat střevní mikrobiotu, protože jsou to střevní bakterie, které zodpovídají za správnou kondici slizničního epitelu. Ještě se vrátím k té disoluci. Samozřejmě disoluce je vázaná na pH a pH střeva nám docela výrazně a zásadně ovlivňují střevní bakterie. Vy jako zase v edukovaní znalí problematiky víte, že celá řada léčivých látek je skutečně rozpustná pouze za určitých podmínek pH. A pokud se nám i v tenkém střevě přemnoží některé typy bakterií, tak nám mohou pH toho střevního obsahu docela zásadně rozhodit. Další bod, na který se můžeme podívat, je gastrointestinální mobilita. Skutečně funkčnost trávicího traktu. Pokud máte například střevní zánět a to střevo není schopné, laicky řečeno, udržet ten svůj obsah po dlouhou dobu nebo dostatečně dlouhou dobu, tak ta účinná látka opět nosova do písmene proletí, prosviští tím trávicím traktem a má velmi omezený čas na to, aby se mohla vstřebat. Dále je to místo absorpce. Zde opět hraje mikrobiota docela zásadní roli, protože v jednotlivých částech trávicího traktu máme úplně jinou kompozici střevní mikrobioty a proto vlastně v jednotlivých částech trávicího traktu různé typy bakterií mohou zasahovat do struktury a funkce léčivých látek. Dalším faktorem jsou membránové transportní systémy. Opět nežijeme představy, že léčivo si jen tak střebává nějakou prostou difuzí. Velká část, nebo většina účinných látek vyžaduje nějakou formu aktivního transportu. A opět jsou to střevní bakterie, které jsou schopné výrazně, ale skutečně výrazně ovlivňovat funkčnost těchto transportních systémů. Já vám to pak uvedu i na konkrétních případech. Presystémová metabolizace léčiva, těch aspektů tam může být celá řada. Ale to, co je hodně zajímavé, je samozřejmě interakce s potravou a jinými léčivy. U té potravy bych se jenom krátce zastavil. I poměrně jakoby krátkodobá alerzantní změna jídelníčku může vést k docela zásadní změně struktury střevní mikrobioty a tím pádem i k následné formě transformace té účinné látky střevními bakteriemi. Takže téměř za vším, co jsem tady jmenoval, můžeme do určité míry sledovat právě střevní mikrobiotu. Ta mikrobiota si s námi skutečně zahrává, pohrává a je otázkou, kdo nad tím vede, jestli my nad těmi bakteriemi nebo ty bakterie nad námi. Pokud se podíváme na metabolickou kapacitu střevní mikrobioty, tak ta se odhaduje ve vztahu třeba k detoxifikačním aktivitám na téměř srovnatelnou úroveň s aktivitou jater. Je to skutečně tak. Naše zkušenosti z praxe, my když jsme dělali analýzu mikrobiomu jedné pacientky, která měla 32 roků, byla to alkoholička, pokročila cirhóza jater s velmi špatnou prognózou. Prognóza přežití byla odhadována na 2 měsíce maximálně. Tak lékaři se u této pacientky pokusili nebo rozhodli k tomu, že provedou fekální mikrobiomovou terapii, čili transplantaci stolice. A ta pacientka po nějakých 16-17 dávkách s náhledem docela výrazným způsobem stabilizovala a mohla být propuštěna do domácí péče, do domácího léčení. Měla samozřejmě náležitou medikaci, takže nechci tady vytvářet dojem, že střevní mikrobiota je všespásná a zachrání všechny pacienty se silnými poruchami jater. Nicméně každopádně tato zkušenost poukazuje na to, že ta péče o střevní mikrobiom může mít docela zásadní vliv ochraně jater, v případě k regeneraci jater, v případě poškození některými léčivými nebo návykovými látkami. Tak,
Jak může docházet k metabolizaci léčiv? Pokud se podíváme na játra, tak u jater takové ty nejznámější reakce jsou oxidace a konjugace. Vychází to i klasicky z toho principu, kdy v játrech, která jsou dobře prokrvená, je dostatek kyslíku. Pokud se podíváme na tu formu konjugace, tak naše tělo se snaží ty xenobiotika, toxické látky, za které léčiva velmi často považuje, pokud možno co nejrychleji dostat do formy, která je dobře rozpustná a dobře vylučitelná z těla. A proto velmi rádo konjuguje ty metabolity účinných látek, které zpracovává v játrech ve formě různých konjugátů. A tady už se nám to může začít trošku mezi sebou prát, protože naše střevní bakterie milují přesný opak. Takže zatímco v játrech jsou preferovány reakce oxidační, tak v našem střevním mikrobiomu ty bakterie preferují reakce redukční. Je to logické, protože naše střevo je v podstatě bez kyslíku, je to čistě anaerobní prostředí, takže oxidační reakce by tam probíhaly poměrně komplikovaně. A dále, zatímco játra preferují reakce konjugační, tak naše střevní bakterie se libují ve štěpení, to znamená v reakcích dekonjugačních. Takže se občas stává to, že játra něco spojí a naše bakterie to zase s radostí rozpojí a rozštěpí. Ale jinak samozřejmě to spektrum reakcí je mnohem širší. Vidíte tady různé varianty chemických modifikací léčiv. Já se pokusím některé z nich pak skutečně projít v rámci těch následujících slajdů. První z těch příkladů je léčivo digoxin. Nejsem farmaceut, já jsem molekulární biolog, mikrobiolog, vy jste farmaceuti, takže vám nebudu tady podávat nějakou přednášku k tomu, proč se digoxin používá, ale ukážu vám tady jednu krásnou věc. A já se omlouvám, jestli to správně vidíte nebo nevidíte, asi neuvidíte, ale já se pokusím to vysvětlit, jestli vidíte můj kurzor, aspoň tím kurzorem. Nalevo toho slajdu vidíte kardioaktivní formu digoxinu. Ta kardioaktivní forma digoxinu je nádherným substrátem pro Eubacterium lentum, nebo nově řečeno Egertella lenta, což je bakterie, která se vyskytuje ve střevě nás všech. A tato bakterie právě miluje ty redukční reakce a velmi ráda provádí redukci tady v tomto laktonovém kruhu. Jo, takže dochází k redukci této dvojné vazby, kterou doufám vidíte, a vzniká vlastně redukovaný laktonový kruh, jedna jediná dvojná vazba, která vede ke vzniku kardioinaktivní formy léčiva. A toto léčivo už nemá ten účinek, který od něho očekáváme. A u každého člověka prochází nebo dochází v určité míře ke konverzi té kardioaktivní formy na kardioinaktivní právě díky působení bakterií. Proč vám to vykládám? Protože pokud pacient, který je léčen digoxinem, dostane nějakou infekci a lékař mu předepíše antibiotika, tak antibiotika krásně zredukují populaci tady té bakterie Eubacterium lentum a tím se logicky následně sníží intenzita konverze na tu kardioinaktivní formu léčiva. K čemu to vede? Ve finále se může stát to, že se zvýší plazmatická hladina té kardioaktivní formy léčiva až o 100%. Jsou popsány takové případové studie. Což, jak moc dobře víte, může být docela zásadní problém u pacienta, který je tímto léčivem léčen. Dále velmi zásadní roli hraje i ta geografická poloha, ve které žijeme. Jiné zastoupení bakterií Eubacterium lentum mají například Američané, americká populace, a jiné zastoupení této bakterie mají například Indové. Je to logické. Američané nebo západní populace se snaží dodržovat vysoký hygienický standard, což s sebou logicky nese i snížení variability, diverzity střevního mikrobiomu.
Zatímco indická populace, nic proti Indům, má obecně nižší hygienický standard. Tím pádem i to množství bakterií, které se objevují v jejich mikrobiomu, je výrazně vyšší. Ta variabilita je vysoká. A na úkor té variability je ta naše bakterie o bakterium lentum prostě snížena. Když to zhrnu, pokud se podíváte na míru konverze toho léčiva, digoxinu, na kardioinaktivní formu u Američanů, americké populace, tak můžeme pozorovat až 26% té účinné látky v podstatě převedené na kardioinaktivní formu. Zatímco u té indické populace se pohybujeme mezi 10 až 12% té transformace na kardioinaktivní formu. Proto má obrovský smysl i při klinických studiích právě ten design těch multicentrických klinických studií, kdy se sleduje i vliv jednotlivých geografických nebo jednotlivých populací na metabolismus toho léčiva. V dnešní době už se farmaceutické firmy začínají věnovat tomu, jak mikrobiom může vstupovat do metabolismu léčiv, jak může ovlivňovat bezpečnost léčiva. V minulosti tomu tak samozřejmě nebylo. To téma je relativně nové, ale jak uvidíte za chvíli, tak o tom, že střední bakterie mohou ovlivňovat funkci léčiv, se vědělo už v 60. letech našeho minulého století. Hodně se také diskutuje o vlivu hormonálních kontraceptiv a střevní mikrobioty nebo toho vztahu. A to zejména v případě, že žena, která užívá tato léčiva a užívá současné antibiotika, tak by mohla mít sníženou účinnost této léčivé látky, a to skrze právě ovlivnění středního mikrobiomu. Takže velmi často se setkávám s tvrzením, že antibiotika, která naruší střevní mikrobiom, pak následně vedou i k tomu, že ten střevní mikrobiom nedrží tu posloupnost toho enterohepatálního oběhu, o kterém jste určitě slyšeli. Jen připomenu to, co jsem říkal na začátku, játra tu účinnou látku, v tomto případě ten hormon nebo metabolit hormonu, skonjugují například s kyselou glukuronovou, ten konjugát se vylučuje žlučí do tenkého střeva a nyní přicházejí ke slovu střevní bakterie, které ten konjugát rozštěpí a účinná látka, v tomto případě ten hormon, se může opětovně uvolnit a vstřebat. A pokud žena užije antibiotika, tak se naruší střevní mikrobiota a tím pádem se také i zmenší ta schopnost mikrobioty rozštěpit ty konjugáty a uvolnit účinnou látku. Následně se samozřejmě může teoreticky snižovat hladina účinné látky v krvi. Takže takhle zní ta pohádka, takhle zní ta teorie. Praxe bohužel bude mnohem surovější těmto teoriím. Jedná se pouze o případové studie, které toto popisují, nicméně, že by někdo z vědců exaktně popsal tuto teorii a jasně prokázal, obhajitelně prokázal, tak tomu se do současné doby skutečně, to se do současné doby skutečně nikomu nepodařilo. Nechci tvrdit, že to je absolutní lež nebo nesmysl, ale pořád je to pouze jenom teorie. Ano, jsou určitá antibiotika, u kterých může docházet k tomu, že snižují účinnost hormonální antikoncepce, ale ta účinnost je snížená zejména z toho důvodu, že ta antibiotika ovlivňují funkci jater, a nikoliv, že by tam byla propojenost s tou střevní mikrobiotou. To, co je hodně zajímavé, je vztah té léčby, v případě třeba hormonální substituční terapie u menopauzálních žen a mikrobioty. Ukazuje se, že užívání hormonální terapie má docela zásadní vliv na strukturu střevní mikrobioty, protože pokud se podíváme například na laktobacily, tak laktobacily jsou občas označovány jako estrogen-dependentní bakterie, to znamená, mají rádi prostředí s estrogeny, které pro ně mohou působit stimulačně. Takže u žen, které užívají hormonální substituční terapii, se může pozitivně zvyšovat obsah laktobacilů nejen na poševní sliznici, ale samozřejmě i ve střevním mikrobiomu.
Vy se určitě ve své praxi setkáte nebo setkáváte i s různými fytoestrogeny, to znamená estrogeny nebo látkami estrogenní povahy, které se vyskytují v rostlinách a které bývají používány například pro zmírnění příznaků menopauzy. Toto je dneska známo a je to krásně popsáno, je právě ten úžasný vliv střevní mikrobioty, která je schopná složky například ze soji nebo z červeného jetele úspěšně a velmi efektivně aktivovat. Takže zatímco máme nějaký fytoestrogen, o kterém si myslíme, že je úžasný, tak ono tomu tak úplně nebude. Je to až metabolit, který vzniká působením střevních bakterií. Dále se podíváme na léčivo, se kterým se budete setkávat, setkáváte nejčastěji, a to je paracetamol, acetaminofen. Toto léčivo a jeho bezpečnost je střevními bakteriemi ovlivňováno nepřímo. To znamená, není známo to, že by bakterie přímo ovlivňovaly tu účinnou látku, ale je známo, že střevní bakterie produkují jeden známý metabolit, a to je pekrezol, čistá chemie, skutečně v tom našem mikrobiomu, v tom našem střevě máme chemickou továrnu, která dovede vyrábět i velmi nebezpečné a nežádoucí látky, a to je právě pekrezol. A pekrezol je xenobiotikum, které naše játra odbourávají úplně stejnou cestou jako paracetamol. Takže pokud máme ve střevě naše bakterie nastavené bohužel nešťastně a produkují větší množství pekrezolu, tak i pacient, který si dá relativně bezpečnou dávku paracetamolu, může mít i po této bezpečné dávce paracetamolu mírně zvýšené nebo více zvýšené výsledky jaterních testů a může dojít i k mírnému poškození jater. Takže není to proto, že by ty bakterie to léčivo nějakým způsobem vytvářely ještě více toxické, ale jde o to, že bakterie zatěžují játra úplně stejně jako paracetamol a zatěžují tu cestu, kterou se paracetamol běžně odbourává. Paracetamol, akutní selhání jater, moc dobře víte, že je to jedna z nejčastějších otrav. V Americe je to snad 50% všech akutních selhání jater, nebo je to příčina všech akutních selhání jater. Myslím si, že do budoucna by mělo u některých nebo u ohrožených skupin populace smysl právě dělat analýzu mikrobiomu ve vztahu například produkci pekrezolu pro to, aby se zabránilo poškození jater při užívání paracetamolu. Tak. Dále je docela zajímavé i to, že naše střevní mikrobiota ovlivňuje bezpečnost ibuprofenu nebo aspirinu. Ten vztah je oboustranný, takže nejenže opět tam dochází k soutěžení některých metabolitů, ale v tomto případě i do vstupu mikroorganismů do struktury těch léčiv, tak ta mikrobiota docela nešťastně nese přítomnost těchto látek ve střevním mikrobiomu. Dochází poměrně k výrazným, neúplně optimálním změnám ve struktuře střevních bakterií. Hodně zajímavý je vztah střevní mikrobioty a léčiv na snižování hladiny cholesterolu, statinů. Já jsem tady uvedl dva základní takové příklady, a to je simvastatin a lovastatin. Oba dva ty typy statinů jsou trošku jakoby starší, ale ukázkově jsou naprosto ideální. Simvastatin je statin, který je ovlivňován střevní mikrobiotou nepřímo. Jde totiž o to, že v našem střevním mikrobiomu máme určité typy E. coli, které produkují tzv. Sekundární žlučové kyseliny. A jsou to právě kombinace sekundárních žlučových kyselin, které zodpovídají za biologickou dostupnost simvastatinu. Takže pokud ten daný jedinec má tu správnou kombinaci E. coli ve střevě, tak má dobrou odpovídavost na simvastatin, protože ta účinná látka se dobře vstřebává, má dobrou biologickou dostupnost. Pokud se podíváme na lovastatin, tak lovastatin, kdybyste si aplikovali parenterálně, tak vám vůbec nepomůže a nebude mít žádný terapeutický účinek.
Protože je to v podstatě prolečivo, které je aktivované až účinkem střevních bakterií. Ty vlastně z této účinné látky dělají 8-hydroxykyselý metabolit, který má ten požadovaný účinek, který od tohoto léčiva očekáváme. Opět, proč to vykládám, pokud pacient, který užívá statiny, užívá i antibiotika, tak se bez problémů může stát, že se sníží účinnost toho léčiva o třetinu, 30-35%. Dále je hodně zajímavý vztah střevní mikrobioty a protinádorové terapie. Mám tady uvedená tři léčiva, cyklofosamid, doxorubicin a oxaliplatin. A každé léčivo je jiným způsobem zahrnuto do vztahu se střevní mikrobiotou. Cyklofosamid má dva typy účinků. Samozřejmě zasahuje do dělení buněk, je v podstatě pro ně toxický, ale druhý mechanismus účinku je postavený na tom, že toto léčivo aktivuje některé typy bakterií, G plus bakterií v našem střevě a tyto bakterie po té aktivaci migrují do lymfoidní tkáně, do té sliznice ve střevě a zde jen tak jako nečinně nezůstávají, ale naopak předávají celou řadu stimulačních a aktivačních signálů TH lymfocytům. A tyto TH lymfocyty pak v podstatě dodělávají nebo dokončují ten vlastní princip léčby. To znamená, že likvidují ty nádorové buňky. TH lymfocyty, TC lymfocyty jsou pro tuto aktivitu velmi důležité. U doxorubicinu, tak tady nám mikrobiota může docela zavařit, protože jsou popsány velmi krásné příklady, jak nevhodně nastavená střevní mikrobiota může vést výrazné inaktivaci toho léčiva a ke zmírnění účinku terapie. Pokud se podíváme na oxaliplatin, tak to je čistá chemie. Kdo by předpokládal a očekával, že platinové deriváty budou ovlivňovány střevní mikrobiotou, ale skutečně je tomu tak. Pokud se podíváte na krásné modelové experimenty, kdy máme dvě skupiny myší, u kterých se cíleně vyvolají nádory. Jedna skupina myší se ošetří antibiotiky, nebo může to být i skupina myší SPF bez mikroorganismů. A u obou těchto skupin myší začnete provádět terapii platinovými deriváty, tak zjistíte, že ty myši, které nemají mikrobiom a nebo mají mikrobiom poškozený antibiotiky, na tu léčbu odpovídají velmi špatně. Statisticky významně velmi hůř, skutečně špatně. Jo? Předpokládá se, že právě střevní mikrobiota se podílí na celé řadě těch mechanismů ve vztahu k imunitnímu systému, který je vždy důležitý pro to, aby ta protinádorová terapie správně fungovala. Dnes už se ví, že variabilita středního mikrobiomu, čili ta rozmanitost středního mikrobiomu je naprosto důležitá a naprosto klíčová pro to, aby onkologická léčba byla úspěšná. Čím nižší je rozmanitost středního mikrobiomu, tím nižší je odpovídavost na tu léčbu. A i z toho důvodu my se právě věnujeme výzkumu mikrobiomu a modifikaci mikrobiomu u onkologických pacientů tak, abychom byli schopni dosáhnout zvýšení té variability, protože snížená rozmanitost mikrobiomu je jeden z největších problémů dnešní moderní západní populace. Když děláme rozbory a analýzy stolice, tedy právě toho středního mikrobiomu, tak se naprosto většině případů setkáváme s tím, že lidé, kteří by měli mít standardně kolem tisícovky bakteriálních druhů, mají ve svém mikrobiomu pouze 400-500 různých bakteriálních druhů, čili sníženou variabilitu o polovičku, o 50%. Dále je hodně zajímavý vztah střevní mikrobioty a léčby diabetu. Diabetes, moderní, jedno z nejrozšířenějších onemocnění moderní doby, léčivo první volby, metformin, všichni bychom předpokládali, že působí pouze a jen na naše tělo, na naše somatické buňky, ale ukazuje se, že metformin má docela zásadní vliv na strukturu střevní mikrobioty a
Ten jeho efekt je zprostředkován právě přes střevní mikrobiotu. Dnes už víme, že metformin zvyšuje populaci bakterií Akkermansia muciniphila, což je přátelská bakterie, kterou ve střevě chceme mít. A je to bakterie, která zvyšuje citlivost tkání k inzulinu. A je celá řada studií, dvojitě zaslepených, randomizovaných, které poukazují na to, že když v jedné skupině pacientů s diabetem budete podávat metformin a druhé skupině pacientů s diabetem budete podávat Akkermansii, to znamená vlastně nové probiotikum, tak docílíte úplně stejného účinku, stejného terapeutického účinku. Opět se zde právě otvírá zcela nová možnost, jak bojovat proti diabetu, na co se zacílit v případě léčby diabetu. Obecně diabetes je také velmi často spojený se snížením koncentrace například butyrátu, což je metabolit našich střevních bakterií. Butyrát, máselnan, látka, která zapáchá, která způsobuje to, že naše stolice skutečně zapáchá, tak je ve své podstatě velmi důležitá signální molekula, pomocí které bakterie ovlivňují celou řadu metabolických procesů v našem těle. Butyrát funguje jako transkripční faktor, to znamená podporuje množení buněk ve střevní sliznici, tím pádem podporuje regeneraci střevní sliznici a jako transkripční faktor také spouští geny, které zodpovídají za zvýšení senzitivity tkání k inzulinu. Tak. Dále střevní bakterie zasahují i do metabolismu morfinových léčiv, morfinových preparátů. Tady v tomto případě ten zásah je skutečně postavený na tom enterohepatálním oběhu, protože morfin se velmi úspěšně v játrech modifikuje na morfin glukuronid, na ty dvě různé varianty, 6 nebo 3. Ale proč to říkám? Říkám to z toho důvodu, že právě naše střevní bakterie ten konjugát s oblibou štěpí. Tím pádem pak mohou podporovat ten opakovaný oběh léčivé látky v našem těle. Ale současně ten morfin, nebo ty morfinové preparáty, ovlivňují strukturu a chování naší střevní mikrobioty. Za prvé se poškozuje integrita střevní slinice a za druhé některé bakterie se doslova do písmene při tom morfinu trošku jakoby zblázní a mají tendenci migrovat do té podslizniční vrstvy a vyvolávat morfinem indukované sepse. Jedná se zejména o některé enterokoky. Často se také setkáváme s dotazy na vztah střevní mikrobioty, varfarinu, antibiotik a tak dále. Ano, můžeme předpokládat, že antibiotická léčba, antibiotická terapie ovlivňuje mikrobiom, potažmo pak produkci vitamínu K. Odhaduje se, že produkce vitamínu K v našem střevě bude v některých případech až 50, nebo bude zahrnovat až 50% veškerého příjmu vitamínu K. Takže ty bakterie jsou pro nás skutečně velmi zajímavými bioreaktory, producenty tohoto vitamínu. A pokud užijeme antibiotikum, tak tyto bakterie, nebo populace těchto bakterií snížíme a v případě užívání varfarinu pak logicky hrozí zvýšené riziko krvácivých stavů. Já se omlouvám, možná ty slajdy jsou trošku rozhozené, nevím, proč se tak stalo, ale doufám, že aspoň trošku ty texty vidíte. Nyní se dostaneme nebo posuneme k problematice chemoterapeutik. Vy jste určitě slyšeli o panu doktoru Domagovi, který pocházel z Německa a který jako první v podstatě použil chemoterapeutikum, které se označuje nebo označoval jako Prontosil. Bylo to léčivo na bázi sulfonamidu, které se primárně, nebo ta látka se primárně používala pro barvení textilů. Nicméně se zjistilo, že je poměrně málo toxická pro člověka, ale velmi toxická pro některé bakterie, například pro streptokoky, biogenní streptokoky, které způsobují spálové angíny. Takže tímto způsobem vznikla úplně nová odnož léčiv, chemoterapeutik, které působí jiným způsobem než antibiotika,
Samozřejmě chemoterapeutika byla objevená dřív než antibiotika, ale dnes už můžeme říct, že působí jinak, jiným způsobem. A to, co se v té době nevědělo, tak to byl právě vliv střevní mikrobioty. Protože ten obrázek, který vidíte, tak to je v podstatě proléčivo. Je to chemikálie, chemická látka, která rozhodně sama o sobě účinná není, ale vyžaduje přítomnost střevních bakterií, které rozštěpí tu účinnou látku nebo metabolit. Mnohem častěji se určitě setkáte ne s prontosilem, ale s léčivem na bázi sulfasalazinu a následně pak ještě produktů štěpení mesalazinu. Sulfasalazin je ve své podstatě proléčivo, které je následně metabolizováno, aktivováno střevními bakteriemi. Bakterie, těmi svými enzymy, rozštěpí tu dvojnou vazbu zde mezi dusíky a vznikne 5-aminosalicylová kyselina a sulfapyridin, čili dvě látky, z nichž každá má zcela odlišný efekt, odlišný účinek. Zatímco ta 5-aminosalicylová kyselina má silné protizánětlivé účinky, tak sulfapyridin je látka, která působí silně antimikrobiálně. Proto se sulfasalazin nejprve používal k léčbě například středních zánětů nebo zejména reumatoidní artritidy v době, kdy se předpokládalo, že to v podstatě infekční onemocnění a v tomto případě se kombinoval efekt toho antibakteriálního účinku a současně protizánětlivého účinku. To, co dneska víme, tak při vhodné kosuplementaci tohoto proléčiva s některými probiotiky můžeme docela efektivně zvýšit konverzi té účinné látky nebo toho proléčiva na účinnou látku. Udává se v některých případech až o 1/4, zhruba o 25%. Dále se podíváme na nitrazepam, diazepam. Tato léčiva jsou poměrně nebezpečná, zejména z důvodu právě střevních bakterií, protože střevní bakterie z těchto léčiv vytvářejí modifikované struktury, které mají teratogenní účinky. Pokud se podíváte opět na experimenty na laboratorních zvířatech, tak když březí myšku nebo březího potkana ošetříte antibiotiky a následně mu podáváte toto léčivo, tak to riziko vzniku nějakých malformací je výrazně nižší než u myši nebo potkana, který antibiotiky ošetřený není, to znamená, nemá žádným způsobem ovlivněnou střevní mikrobiotu. Tak. A pro vaši zajímavost, tady mám ještě interakci. Já teďka nevím, jestli tam někdo nemá zapnutý mikrofon, nebo jestli se slyšíme. Haló? Takže já bych pokračoval dál. Ještě bych se podíval na léčivo Soryvudin, které bylo s velkou slávou puštěno komerčně na svět, myslím v roce 1993. Je to antivirové léčivo, které se používalo zejména u pacientů infikovaných virem HIV. Nicméně toto léčivo se velmi často pak kombinovalo například s 5-fluorouracilem u onkologických pacientů, protože pacienti bývají polymorbidní. A nepočítalo se s jednou důležitou věcí, a to jsou ty střevní bakterie, které provádějí modifikaci toho Soryvudinu takovým způsobem, že vzniká látka, metabolit, který se obourává úplně stejnou cestou jako fluorouracil. A bylo popsáno během velmi krátké doby 16 úmrtí pacientů a to léčivo bylo staženo z trhu a ukončil se jeho prodej. A pak tady mám ještě jednou pro vaši zajímavost. Melamin, to zase nesouvisí úplně s farmací, spíš s potravinářstvím. Možná jste kdysi
postřehli nebo zaznamenali, že proběhla v Číně melaminová aféra. Je to látka, chemikálie, změkčovadlo, které se používá pro změkčování plastů. Tato látka má vysoký obsah dusíku a při jednoduchých analytických metodách se v podstatě chová jako protein. No a co Číňané umáci nevymysleli? Vzhledem tomu, že toxická v podstatě není, tak se rozhodli, že touto látkou budou obohacovat nekvalitní typy mlék a budou ji vykazovat jako na protein bohaté kvalitní mléko. Což se skutečně tady povedlo. Tímto způsobem se mléko nějakou dobu docela účinně pančovalo, v Číně zdůrazňují. Nicméně nepočítali opět s jednou jedinou věcí, a to jsou střevní bakterie, protože ty bakterie produkují látku, produkují metabolit kyselinu kyuronovou, která s melaminem následně vytváří konglomeráty, sraženiny. A tyto sraženiny se velmi četně a velmi s oblibou vytvářejí v ledvinách. A proto skončilo snad 50 tisíc dětí v nemocnici, více než 100 tisíc dětí mělo vážné zdravotní problémy a dokonce tam byla popsána i úmrtí na ledvinové selhání u těchto malých dětí krmených těmito modifikovanými mléky. Pokud se podíváme na inhibitory protonových pump, například omeprazol, tak tady moc nevíme o tom, jak střevní bakterie zasahují do metabolismu tohoto léčiva, ale moc dobře víme, že toto léčivo výrazným způsobem zasahuje do struktury střevní mikrobioty. Takže nezřídka při užívání těchto léčiv přicházejí u pacientů docela zásadní střevní problémy, ať už jsou to průjmy nebo zácpy, které bývají způsobeny tím, že se úpravou pH najednou zvýší riziko infektu bakterií Clostridium difficile nebo se projeví zácpa. A to je jen důsledek toho, že se mění zastoupení bakterií ve střevě těchto pacientů. No a pokud se podíváme na imunosupresiva, tak u imunosupresiv opět do metabolismu zasahují určité typy bakterií. Moc dobře víme, které. Je to například Faecalibacterium prausnici nebo Eubacterium lentum. Tato léčiva mohou vstupovat do účinnosti toho léčiva, tyto bakterie mohou vstupovat do účinnosti toho léčiva jak tou pozitivní cestou, mohou zvyšovat jeho účinek, tak i tou negativní, že mohou to léčivo inaktivovat. Tak. Pak jenom krátce, vy se v lékárnách určitě setkáte s pacienty, s onkologickými pacienty, kteří mají střevní potíže. Hodně se ve svém výzkumu věnujeme právě mikrobiomu a probiotické suplementaci u pacientů, u onkologických pacientů. A často se setkáváme právě s různými dotazy, jestli probiotika pro onkologické pacienty jsou bezpečná nebo nejsou. Dlouhou dobu se předpokládalo a razila teorie probiotika raději průběhu chemoterapie, radioterapie neužívat, protože radioterapie, chemoterapie poškozuje imunitní systém, poškozuje tkáň a může zvyšovat riziko sepsí. V dnešní době víme, že neexistují žádné důkazy o tom, že by použití laktobacilů nebo bifidobakterií představovalo nějaké vyšší riziko sepse. Máme ve střevě 1,5 kg bakterií, 10 na 13 bakterií, tak by byla moc velká náhoda, aby zrovna bakterie, přátelské bakterie z probiotické bakterie, působily sepsi. Na druhou stranu, aby to však nebylo pouze tendenční, tak skutečně které případy popsány jsou. Mám tady pro vás určité kazuistiky. A ty kazuistiky jasně poukazují, že je potřeba u onkologických pacientů hodně dávat pozor na to, jaké typy probiotik, jaké typy probiotických bakterií nebo kvasinek těm pacientům podáváme. Zejména se ukazuje, že ty rigidní odolné typy mikroorganismů nejsou vhodné a s těmi si náš imunitní systém skutečně neumí moc dobře poradit. Vidíte tady například případ 8-měsíčního dítěte s akutní myeloidní leukemií. Vůbec nechápu, jak se rodiče mohli rozhodnout tomu dítěti podávat preparát s obsahem Saccharomyces boulardii. To dítě samozřejmě mělo sepsi, podařilo se ho přeléčit, ale ten problém
nastal právě v důsledku té probiotické, nevhodné probiotické suplementace. Dále tady máte kazuistiku číslo 2, 10-letou dívku, akutní leukemii. Tady to byla suplementace nějakým probiotickým mixem, nějakým fermentovaným pokrmem. Jednalo se o případ z Francie. To dítě konzumovalo něco na bázi, nechci říkat kombuchy, ale prostě na bázi mixu, fermentovaného mixu, velmi těžko definovaného, co se týče mikroorganismu, které obsahoval. A opět to dítě vznikla apendicitída, zánět, který byl pravděpodobně spojen s užíváním tady toho produktu, ale podařilo se ten zánět přeléčit. Dále tady máme 65-letého onkologického pacienta, který byl suplementován probiotickým kmenem Saccharomyces z Bulgarii. Ten člověk dostal infekt, byla prokázána kvasinková infekce. Ono při té běžné diagnostice se nerozlišuje, jestli to Saccharomyces cerevisiae nebo Saccharomyces boulardii. Ten pacient byl přelečen amfotericinem, nicméně, pokud se nepletu, tak bohužel zemřel. Omlouvám se. Tento pacient až té čtvrté kazuistice, ten pro něho ta probiotická suplementace skončila fatálně. Nicméně opět je to důsledek pravděpodobně nevhodně zvolené probiotické suplementace, kdy byl zvolen kmen Bacillus subtilis, což je bakterie, která vydrží téměř všechno, i když ji prostě vyautoklávujete, tak je schopná v některých případech přežít krátkodobé autoklávování. Z toho důvodu je potřeba se vyvarovat podávání těchto probiotických bakterií tohoto typu onkologickým pacientům. Takže z mé strany v tuto chvíli je to v podstatě všechno. Já vám moc děkuji za pozornost. Chci vás povzbudit ve studiu farmacie. Studujete úžasný obor. A pokud budete zažívat v dnešní těžké době toho lockdownu někdy takovou krizi a budete mít pocit, že vás všichni opustili a jste na všechno úplně sami a nikdo s vámi není, tak věřte, že tomu tak určitě není. Že i v té době lockdownu a toho našeho uvěznění v našich domovech, domácnostech, jsou s námi pořád triliony bakterií, které nás mají rádi a které nám pořád budou dělat a dělají společnost. Takže ještě jednou děkuji za pozornost a předávám slovo. Ďakujeme krásne za prednášku, aj za toto povzbudenie. Študenti sa vás pýtali otázky, tak ja vám ich budem postupne klásť a vy kľudne môžete zodpovedať. Tak prvou z nich je: Dobrý deň, doteraz na bežne dostupné probiotika na našom trhu, skúmali ste nejako podrobne ich a pokud áno, ktoré považujete za najvhodnejšie? Ja sa mluvám, ja túto prednášku skutečne neberu ako prednášku komerční, takže na trhu je samozrejme řada probiotik, ktorá sú kvalitní. Ja po zkušenostech, které mám, principiálně samozřejmě více a více přikláním tomu individualizovanému přístupu. My se věnujeme vývoji probiotik a výrobě probiotik na míru, kde ta probiotika vyrábíme skutečně na základě analýzy střevního mikrobiomu. Tím nechci zazovat ty klasická univerzální probiotika, rozhodně ne, ale u pacientů, kteří například mají nespecifické střevní záněty nebo kteří mají histaminovou intoleranci nebo trpí přerůstáním bakterií v tenkém střevě, to znamená tím syndromem SIBO, tak u těchto pacientů ta univerzální probiotika mohou v řadě případů skutečně ten stav, zdravotní stav i zhoršit. Takže když odpovím trošku šalomounsky, pokud se rozhodnete používat univerzální probiotika, tak se samozřejmě velmi pečlivě dívejte na charakterizaci těch kmenů, které jsou uvedeny na obalu. Probiotikum by mělo v dnešní době obsahovat minimálně 8-10 miliard CFU, to znamená těch živých bakteriálních buněk. A počet bakteriálních kmenů v dnešní době už víme, že může být dobré probiotikum, které obsahuje pouze 3 bakteriální kmeny, ale na základě těch studií a těch výzkumů, které my jsme teďka udělali a máme skutečně zanalyzováno kolem 6 000 vzorků pacientů, tak víme, že ty vhodně navržené, bohaté
probiotické mixy mají zásadní vliv na zvýšení variability mikrobiomu. To znamená, ta účinnost těch kmenově bohatých probiotik bude skutečně výrazně vyšší. A spomínali ste teraz SIBO a máme tu aj otázku na to. Tak dobrý deň, pred 2 rokmi mi diagnostikovali SIBO. Tiež mám intoleranciu laktózy. Absolvovala som low food map dietu. Probiotika dlhodobo, čo vylúčiť zo stravy? Ešte jednou, promiňte, ja ste si mi stratil, ste si mi stratil signál. Aha, dobre. Ešte jednou prečísť druhú časť otázky, nebo tu a radši celú prečítajte, prosím. Dobre. Tak dobrý deň, pred 2 rokmi mi diagnostikovali SIBO. Tiež mám intoleranciu laktózy. Absolvovala som low food map dietu. Probiotika dlhodobo, čo vylúčiť zo stravy? Tak probiotika určitě dlouhodobě užívat můžete, nicméně je potřeba dívat se na jednu zásadní věc. Pokud trpíte SIBem, tak není dobré užívat probiotika, která obsahují velké množství laktobacilů. Protože laktobacily se poměrně dobře pomnožují právě v tenkém střevě a tím pádem mohou v některých případech dokonce i ten zdravotní stav zhoršit. Co se pak týče toho vztahu k té laktózové intoleranci, máme velmi dobré zkušenosti, že probiotická suplementace skutečně může zásadním způsobem zmírnit ty alergické projevy při konzumaci třeba i zbytkového množství laktózy. Teď nevím, jestli tam nebyla ještě druhá část té otázky, nebo jestli jsem odpověděl na vše. Myslím, že áno, a hneď môžeme pokračovať v tejto otázke. Čo môže spôsobovať výrazné zvuky v črevách pri uložení k spánku? Spôsobuje to SIBO? Nejaké odporúčanie ku konzumácii posledného večerného jedla? Ďakujem. Tak ty zvuky, ktoré ve střeve mohou probíhať, tak zaprvé nehledal bych v nich vždy jenom něco patologického. Prostě naše střevo je fermentor, vzniká tam poměrně velké množství různých plynů a změna pozice polohy logicky může znamenat určité přesuny těch plynů a té fermentační tekutiny a to tráveniny, kterou v sobě máme. Takže pokud pacient nemá poruchy, pokud tazatelka nemá problémy s trávením, nemá průjmy a cítí se v pořádku, tak bych tomu nehledal nic zásadního. Principiálně, pokud chceme docílit klidného spánku a chceme dát trošku i oddech tomu našemu střevnímu mikrobiomu, protože i bakterie, respektive i bakteriím občas svědčí takové mírné hladovění, takové to sklidnění, tak to pravidlo je jednoduché, znají ho všichni, znali ho i naše babičky, prostě nedávat si na večer před spánkem těžká jídla. Jo? Protože ta těžká jídla samozřejmě nejenže zatíží náš trávicí systém, a vyžadují velké množství energie, vyčerpají nás i v průběhu spánku, ale samozřejmě dají zabrat těm bakteriím. Tak ďalšou otázkou je, myslíte, že ako farmaceuti by sme mali pri vydávaní antibiotik ponúkať pacientom aj probiotika? Ja som o tom na 100% přesvědčen. Je celá řada studií, která jasně ukazují na to, že vhodně nastavená probiotická suplementace snižuje riziko nežádoucích účinků antibiotik, zejména s ohledem na potíže s vyprazňováním, s průjmem nebo zácpou, nechutenstvím. Takže určitě ano, určitě by farmaceuti probiotika doporučovat měli. Je to víceméně tak, jak jsem v kontaktu s lékárníky v dnešní době v podstatě standard. To, co je důležité, na co bych rád upozornil, tak zaprvé je potřeba pacienta poučit, aby užíval probiotika i hned od prvního dne užívání antibiotik. Jakmile začne užívat probiotikum třeba 3., 4. den po zahájení užívání antibiotik, to znamená, je tam odstup, tak se výrazně snižuje účinnost a ten preventivní efekt probiotické suplementace. A dále bych poukázal a rád zdůraznil jednu důležitou věc, a to je odstup mezi užíváním antibiotik a probiotik. Rozhodně je potřeba pacienta poučit o tom, že nesmí užít probiotikum a antibiotikum současně. Je ideální udržet pokud možno co největší rozestup nebo odstup
od užití antibiotika a následně probiotika. Pokud užíváte antibiotikum po 12 hodinách, tak probiotikum ideálně 6 hodin po užití antibiotika. Dobre, ďakujeme veľmi krásne za odpoveď. Ďalšou otázkou je, potravinári pri výrobe napríklad jogurtov často používajú iba zopár bakteriálnych kmeňov. Pomohla by väčšia variabilita skvalitniť stav mikrobiomu v populácii? Áno, áno, to je to, co už som vlastne říkal. Jo, skutečne tá variabilita príjmu probiotických bakterií má docela zásadní vliv i na zvyšování variability střevního mikrobiomu. My si totiž musíme uvědomit, že ty probiotické bakterie produkují celou řadu metabolitů a ty metabolity pak jdou v určité kaskádě v tom našem mikrobiomu. Takže jedna bakterie, teď to řeknu prosím neprofesionálně, vulgárně, vyplivne nějaký metabolit, na kterém se pak živí a krmí nějaká další bakterie. Tato bakterie pak zase vyplivne další metabolit a na něm v té kaskádě je napojená další bakterie. Je to skutečně takové lešení, které se buduje a v tomto případě my ho můžeme budovat ne ze spod, ale z vrchu. Tak děkujeme velmi pěkně za odpověď. Ještě tu máme pár otázok. Takže čo hovoríte na studie, které opisují významnou rolu našich mikroorganismů při imunitě a najmä prevenci před chorobami, například aj infekčními? Tak děkuji za tu otázku. Je to krásná otázka. Dnes už víme, že 70-80% imunity máme ve střevě. To znamená, naprostá většina naší imunitní reakce se skutečně se realizuje na úrovni našeho střeva v součinnosti se střevní mikrobiotou. A je to logické, protože pokud máme ve střevě 1-1,5 kg bakterií, když zavřete oči a představíte si to množství, tak je to neuvěřitelné. A tak je docela zázrak, že nás ty bakterie nezabijí, že nám nespůsobí sepsy. A ten zázrak je právě daný tím, že ty bakterie náš imunitní systém regulují. Není to jenom to, že by náš imunitní systém bojoval proti těm bakteriím a nějak nastavoval toleranci, ale jde o to, že ty bakterie vysílají celou řadu signálů, které vedou k modulaci, k řízení imunitní odpovědi. Slovo modulace používám záměrně, protože o tom modulací se skrývá jak suprese, tak stimulace. Naše střevní bakterie jsou schopné velmi efektivně tlumit některé silné akutní reakce nebo chronické reakce, ale současně jsou schopné podporovat i některé typy akutních imunitních odpovědí. Slizniční imunitní systém je pak v podstatě velmi důmyslně propojený, proto se třeba ukazuje v dnešní době, že u pacientů, kteří prodělají COVID, je probiotická suplementace doslova do písmene žádoucí, protože ta probiotická suplementace může skrze probiotika regulovat tu silnou imunitní odpověď, která je v finále příčinou úmrtí pacientů, toho těžkého zápalu plic, té cytokinové bouře. Jo, takže těch témat mikrobiom a imunita je celá řada. Jo? Když se podíváme na reumatoidní artritidu, což je v podstatě autoimunitní onemocnění, tak opět víme, že tam ta spojitost se střevními bakteriemi bude. A můžeme ten imunitní systém skrze tu modulaci pomocí probiotik opět nějakým způsobem modulovat a u té reumatoidní artritidy snižovat. Tak ďakujeme za vysvetlenie. Ďalšou otázkou je, pri príklade s digoxinom nemôže, respektíve nemohla by mať veľký podiel na rozdielnej metabolizácii v USA a Indii aj rozšírenosť, používateľnosť liečiva v danej krajine? Otázka dobrá, ale ja si myslím, že určite ne, pretože tam jde o to, že ty studie jsou dělané vždycky na konkrétním počtu pacientů. To znamená, vybere se 100 pacientů ve Spojených státech a 100 pacientů v Indii a pak se srovnává složení jejich mikrobiomu a metabolizace toho digoxinu. Takže to užívání léčiv pravděpodobně nemá nějaký vliv na to, jak ten mikrobiom do toho zasahuje. Ale možná se pletu. Tak ďakujeme. Ďalšou otázkou je, dobrý deň, chcela by som sa opýtať, aký vplyv majú umelé sladidla na náš mikrobiom. Ďakujem za odpoveď. Ukazuje sa, že umelá sladidla mohou mít v niektorých prípadech pozitívny a v niektorých prípadech negatívny efekt.
pokud se podíváme na ten pozitivní efekt, tak mezi umělá sladidla, nebo když se třeba podíváme obecně na sladidla, patří například sorbitol, laktitol, maltitol, manitol. A to jsou sladidla, která my moc používat neumíme jako naše tělo, to znamená, nejsou pro nás zdrojem energie, ale naše střevní bakterie tato sladidla mají rádi a chutnají jim. To znamená, mohou sloužit doslova do písmene prebioticky. Pokud ale použijeme sladidlo typické chemické, jako je například aspartam, tak tam je popsáno, že ten aspartam má negativní vliv na variabilitu střevní mikrobioty, snižuje její rozmanitost, může zvyšovat množství enterokoků, některých klostridí. Takže ta odpověď je skutečně oboustranná. Některé typy sladidel jsou vhodná a mohou pomoci a některé typy sladidel naopak náš mikrobiom zásadním způsobem poškozují. No, to je veľmi zaujímavé. Ďakujeme za vysvetlenie. Ďalšou otázkou je, dobrý deň, rada by som sa opýtala, či má instantná káva negatívny vplyv na mikrobiom, respektíve, či môže byť zodpovedná za opakovaný prújem. Ďakujem. Tak, instantní káva, nebo obecne, nejprve začnu kávou. Káva z hlediska mikrobiomu je docela zajímavá potravina. Káva obsahuje veľké množství rozpustné vlákniny, takže vy, co ji máte rádi, tak si vůbec nemusíte vyčítat, že ji pijete, protože rozpustná vláknina je úžasné prebiotikum. Současně i ty jednotlivé polyfenoly, různé antokyany, které jsou v kávě obsažené, působí příznivě na zvyšování rozmanitosti střevní mikrobioty, takže ten pozitivní vliv na střevní mikrobiom u kávy prokazuje celá řada studií. Pokud se podíváme na instantní kávu, tak ono záleží na tom, jaký nosič je použitý v tvorbě té instantní kávy. Většinou se používá maltodextrin nebo jiné typy škrobů. My sice obecně brojíme proti škrobům, nebo ta dnešní osvěta je proti škrobům, ale nějaké malé rozumné množství škrobů rozhodně našemu tělu neublíží a naopak ty bakterie jsou schopné si ten škrob využít. Osobně si myslím, že pokud má dotaz tazatel nebo tazatelka po konzumaci té instantní kávy průjem, tak bych udělal, máme rádi experimenty, jednoduchý experiment. Nejprve bych zkusil konzumovat klasickou překapávanou kávu a zjistil bych, jestli mám průjemy po překapávané kávě. Pokud nemám, tak je zcela zřejmé, že mám alergii na nějakou složku v té kávě instantní. A pak můžeme jít cestou vyřazovací, to znamená zkoušet různé typy kávy, instantní kávy a zjišťovat, jestli mi vadí všechny typy této rozpustné instantní kávy, anebo je tam varianta, která mi vyhovuje. Dobré, děkujeme. Dalšou otázkou je, že čo vitamíny a probiotika? Môžu některé vitamíny aktivně posilnit mikrobiom? Je nezbytná kombinácia probiotik a prebiotik? Stačí, keď probiotika podáváme s jedlom? Tak já začnu od konce. Pokud je to možné, probiotika vždycky před jídlem. My chceme, aby se zdržela co nejkratší dobu v žaludku, v tom kyselém pH, takže zdůrazňuji, pokud je to možné, vždy ideálně ráno, nalečno před jídlem. Co se týče prebiotik, tak kombinace probiotik-prebiotik svoje opodstatnění má. Prebiotika samozřejmě ty naše přátelské bakterie nakrmí. A co se týče otázky vitamínů a střevního mikrobiomu, tak troufám si říct, že ta suplementace vitamínů a probiotik je dobrá varianta, je žádoucí. Problém je v tom, že velká část vitamínů se vám střebá v tenkém střevě, to znamená, jsou omezeně dostupné například pro bakterie v tlustém střevě. Na druhou stranu třeba víme, že konzumace vitamínu D má docela zásadní blahodárný účinek na střevní mikrobiom, podporuje některé typy bakterií, které působí protizánětlivě. Takže určitě se nebojte kombinovat probiotika s vitamíny, či to smysl má. Ďakujeme za odpoveď. Ešte tu máme dve otázky. Takže smeruje veda k personalizovanej medicíne formou stanovenia a udržiavania špecifickej zdravej osobnej mikroflóry?
Prosím, neslyšel jsem začátek otázky. Smeruje veda k personalizovanej medicíne formou stanovenia a udržiania špecifickej zdravej osobnej mikroflóry. Ano, jak jsem vlastně už říkal v jedné části mé přednášky, tak my se právě věnujeme této problematice. Obecně ta individualizovaná terapie, individualizovaný přístup je téma číslo jedna v dnešní moderní medicíně i farmacii. Tak, jak pacient dostává chemoterapeutikum připravené dávce na míru, tak to stejné se týká třeba probiotik, to je právě ta naše doména. Ale úplně na začátku samozřejmě byla třeba individualizovaná výživa, to znamená příprava jídelníčku na základě toho, jak ten pacient vypadá, jaké má predispozice a tak dále. Takže ano, věřím tomu a jsem přesvědčený o tom, že ten individualizovaný přístup, to je právě budoucnost celé farmacie a medicíny. Dobre. Ďalšou otázkou je, dobrý deň, môžu probiotika zostavené na mieru pomôcť pri liečbe atopického ekzému? Ďakujem. Určitě mohou. My vlastně v té kohortě pacientů a uživatelů individualizovaných probiotik máme poměrně spoustu, několik set lidí, kteří mají potíže nebo měli potíže s atopickou dermatitidou a ta probiotická suplementace u těchto pacientů výrazně zmírní anebo úplně odstraní ty potíže. Protože když se podíváte na atopickou dermatitidu, tak u 100% pacientů je porušený střevní mikrobiom. A pokud chceme ten imunitní systém utlumit a chceme utlumit tu hloupou, neřízenou imunitní reakci proti naší pokožce, tak musíme začít ve střevě. Tak ďakujem krásne za odpoveď a preto sa nám tu ešte objavili ďalšie dve otázky, tak položím ešte tie. Tak je vhodné užívať probiotika jedenkrát denne, ráno na lačno, ako ste spomínali, alebo viackrát denne pred každým jedlom? A pokud je bereme v nejakém akutním stavu, napríklad pri průjmu, tak sa nebojte probiotikum užívať co 3 hodiny jednu tobolku v dávce 10-15 miliard. Skutečně se nebojte tu dávku výrazně navýšit. Probiotika vám rozhodně problém neudělají. Nejsilnější probiotika, která jsou na trhu, tak jsou probiotika obsahující až 300 miliard CFU. Tam už samozřejmě může docházet a dochází občas k nežádoucím reakcím a k průjmům. Ale pokud se budeme pohybovat v té rozumné modulaci středního mikrobiomu těmi dávkami od 10 do 25, 35 miliard, tak tam skutečně nárazově jednotky dnů po sobě můžete bez problému v tom akutním stavu užívat 3-4 tobolky denně. A pokud se pak bavíme o dlouhodobém užívání probiotik, například z důvodu prevence nebo mírnění nějakých mírných potíží, tak tam stačí skutečně ta jedna tobolka ideálně ráno, nalačno, ale dlouhodobě. Tak ďakujeme. A ďalšou otázkou je, dobrý deň, je možné pomocou vyrovnania črevnej mikroflóry zmierniť prejavy laktozovej intolerancie? Áno, na to už som odpovídal v té předchozí otázce. S tím máme veľmi dobré skúsenosti. Už jen z toho dôvodu, že tá probiotická suplementace pôsobí dvěma směry. První směr je postavený na tom, že zejména laktobacila bifidobakterie tu laktózu štěpí. Takže když si to probiotikum dáte i po tom mléčném pokrmu nebo pokrmu, který obsahuje laktózu, tak ty probiotické bakterie jsou schopny ten antigen velmi efektivně zneutralizovat. A druhá věc, jak laktobacily, tak bifidobakterie, pokud jsou hodně zvolené, tak tlumí tu alergickou imunitní reakci a modulují ten imunitní systém do správné funkce odpovědi. Tak. Dobré. Tak ďakujem veľmi pekne. Ešte sa nám tu objavili otázky, ale neviem, že či náhodou nie ste v časovej tiesni, takže kľudne vy si povedzte. Ja sa obúvam, musím to končiť. Dobre.
Tak aj ja sa ospravedlňujem. Vaše otázky ostanú síce nezodpovedané, ale pevne verím, že ste sa inšpirovali a veľa naučili z toho, čo už bolo povedané. A vám, pán Petr Ryšavka, sa veľmi pekne chcem poďakovať. Bola to naozaj vysoko odborná a obohacujúca prednáška. Mám zapísaných kopu strán z toho, čo ste hovorili, a veľmi sa z toho teším. A veľmi sa teším aj na našu prípadnú budúcu spoluprácu. Budeme naozaj veľmi poctení. Naozaj ešte raz veľká vďaka, že ste si našli na náš čas. Ja ďakujem za pozvání, mne bolo také potešením. Doufám, že som vám alespoň trošku spříjemnil ty koronavirové dny. Moc mě mrzí, že jsem vás mohl poznat tady všechny osobně, že vás nevidím, ale jsem rád, že můžeme aspoň využít tady tuto formu vzdálené komunikace, a v případě vašeho zájmu se budu těšit v budoucnu třeba někdy příště. Takže ještě jednou moc děkuji a loučím se s vámi. Nasledanou. Děkujeme krásně. Dovidenia. Nasledanou.